Já mám kocápu náram, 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 kocápu náram, náram, no. Já mám kocápu náram, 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 kocápu. Je 14. května 2014, 3 hodiny ráno a my připojujeme našeho Mišáka a ve složení Jirka Trojan, Jarda Koten, Pepa Petrásek se vydáváme do malého italského městečka Cervignano, odkud se vydáváme na plavbu po severní Itálii. Cesta nám ubývala parádně a po 680 kilometrech jsme dorazili do Mariných Cervignano. Místní přístav se nachází v těsném sousedství městečka a leží na břehu jednoho z mnoha kanálů, které tuto oblast protínají. Chvíli zápasíme s leností a neochotou místního personálu, ale nakonec vše dobře dopadne, loď máme na vodě, stavíme stěžeň a v pozdních odpoledních hodinách máváme přístavu a vydáváme se na naši výzkumnou plavbu. Kanály v Itálii jsou hodně mělké a příliv a odliv je zde skoro metr, a tak mnohé větší lodě mohou opustit přístavy jen při přílivu. Naše loď má malý ponor, tak jsme si s tím nemuseli dělat starosti a užívali jsme si první dvojmy klidné jízdy s výhledem na slunkem ozářené Alpy. No paráda. A i když neveslujem, voda nás sama nese. Na jedné lodi plujem, vstříc stejné záhubě. A mrtvé vyhazujem a živým smějeme se. Kapitán spil se rumem, lodník leští z klíčka. Pasažéři blíjí do moře přezábradlí a někde nad rozumem visí režná smyčka pro ty, kdo ještě žijí, pro ty, kdo nevypadli. Z důvodu mělčin je hlubší cesta lemována kůlí, ale ani zde není jistota, že neuváznem, což se nám také mnohdy stalo, ale dno je mělké a tak se nic nestane a při vyprošťování lodí se zažije spousta legrace. Kapitán spil se rumem, lodník leští z klíčka. První noc jsme strávili v malé maríně kousek od konce kanálu. Nikdo zde nebyl, tak jsme se vyvázali a po nádherném západu slunka jsme zalehli. Noc byla klidná, jen jsme museli převázat lana. Na vysoký příliv jsme si ještě nezvykli. A krysy cení zuby svým křivým úsměvem. Tam dole v podpalubí jsou rády, že jsou rády. A krysy cení zuby a k sakru čert je vem daleko do záhuby. Ráno nás přivítalo sluníčko a nádherné počasí. Voda a vzduch měli 20 stupňů. Rozhodli jsme se, že na moře zatím nepojedeme a prozkoumáme místní kanály. Plavba po vodní pláni plné kůlu a vyčnívajících mělčin je opravdu zážitek a plavba 10 cm vody pod kýlem má také své kouzlo. Hloubkoměru se naše činnost vůbec nelíbila a otravný alarm jsme nějak neuměli vypnout,
a tak zmrkl až v odpoledních hodinách, když jsme tuto oblast opustili, s 2 metry vody pod kýlem jsme se vydali podél pobřeží na další cestu. 5 mil po Reed River je malá zátoka, ta zrcadlí běh nebe, běh z roka do roka. A ukryjí se hvězdy i slunce s ohněm svým, tý pláni s mělkou vodou a sednem zlatavým. Spod balvanitý žuly, kam pohled sotva vnik, spod kapradi na mechu se dere roky krýt. Háj bělokorej dubů, postíní hluboce a chladí modrou vodou, než skončí zátoce. Po pravoboku se nám začala odvíjet nekonečná řada hotelů, pláže lemované různobarevnými slunečníky, neklamná známka toho, že plujeme kolem známé oblasti Bibione, hojně navštěvované i turisty z Česka. Cesta je trochu nudná, moře je mělké a tak musíme je dát daleko od břehu a navíc se neustále vyhýbat všude přítomným tyčkám v praporky, kterými místní rybáři označují umístění svých návnad. Tu malej domek vznik, byl přímo nad zálivem a stranou roky krýt. Pak vyčistil jsem půdu a zoral první sád a nový zrno zlátlo, když Mary přešla práv. Ve večerních hodinách vyjíždíme širokým vjezdem do městečka Kaorle, kde v místní marině hodláme strávit noc. Po průjezdu průplavem stáčíme k vjezdu do mariny, proplouváme masivními vraty, které v případě potřeby ochrání přístav a po chvílce se nás ujímá místní šéf a ukazuje nám místo pro našeho myšáka. Marina leží uprostřed města a patří k těm luxusnějším, které jsme navštívili. Vyřizujeme formality, fasujeme klíče od brány a sociálek a vydáváme se na prohlídku tohoto rekreačního města. Beze stopy splát, čas neúprostně míní, kde zůstal jas těch dob, jen mimozy tu krý, mý mer, tichej hrob. Kaorle se nachází asi 70 km od Benátek a jeho vznik je datován před náš letopočet. Je to velmi oblíbené letovisko s dobrou infrastrukturou, lemované krásnými širokými plážemi. Pepa neodolal a šel se vykoupat a až do tmy jsme bloumali po uličkách, které zatím bez turistů vypadaly trochu smutně.
Ráno jsme se vydali na cestu časně a společně s rybáři, kteří pluli za živobytím, jsme zamávali městu, vytáhli plachty a podél nekonečné řady hotelů a pláží jsme směřovali cíli naší dnešní cesty, Benátské laguny a mariny na ostrově svatého George. Moře brázdí 10 000 let. Já byl jsem 1000krát, až tam, kde končí svět. Věčný námořník, světoznámý pirát, snů přivážím velký náklad zázraků. A ty jsi má láska, má pevná. Cesta pěkně ubíhala a v odpoledních hodinách stáčíme Mišáka kolem charakteristického majáku, který střeží vjezd do laguny. První, co spatříme, jsou jeřáby a lodě s naloženými domíchávači betonu, kteří zde staví obří vrata, které budou chránit Benátky před neustálými záplavami, které toto město sužují a ničí. Benátky se pyšní obrovskou historií, mimo jiné to v minulosti byl i samostatný stát. Město nabité památkama stojí za to vidět, i když proplétání se mezi spoustou turistů není moc příjemné. Benátky jsou postaveny na kůlech a tvoří 118 ostrovů, které jsou propojeny 400 mosty, které překlenují 177 kanálů. Vezu z arizonský pouště rozpálenou zem, indiánský kouzla a od Japonců dzen. Zelený čaj z Číny a eskimáckou harpůnu, vezu ti náladu letních dnů. Já vezu ti říčku, co sní o moři, myšlenku nádhernou, pro kterou zahoříš, a světlo z přístavů, co pluli kolem nás, a vezu ti příběh, co pohltil čas. Moře brázdí dál a dál, moře brázdí dál a dál, každý se vrátí, odkud vyplouval. Já moře brázdí dál. Já vezu ti zámek od vězeňských vrat a vezu ti válku a požár a hlad a vezu ti výstřel, po kterým voják pad a vezu ti lásku tý holky, kterou měl rád. Ze Španělska víno, sladký jako med, lidský bubínek a orlí let. Můj sen, co kránu já nechávám si zdát, jak budem pít a zpívat a tancovat. Já moře brázdím dál a dál, já moře brázdím dál a dál, každej se vrátí, odkud vyplouval. Já moře brázdím dál a dál, já moře brázdím dál a dál, moře brázdím dál a dál, každej se vrátí, odkud vyplouval.
já moře brázdím dál a dál. Brázdím, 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 brázdím. Lodní provoz na těchto kanálech a v přilehlých lagunách je opravdu intenzivní a stovky lodí od gondol po obří výletní lodě vytváří chaos, který je jen pro silné nátury a všeobecnými pravidly se zde nikdo neřídí. Plouváme do prostoru před náměstím svatého Marka, cestou jsme míjeli pevnosti, které dříve město chránili. Vlny od projíždějících lodí a voda, která do čisté má dost daleko, prvnímu dojmu moc nepřidá, ale atmosféra, která zde vládne, nás pohltí a tak zajíždíme do největšího kanálu Grand a u prvního mostu máme co dělat, aby se nám povedlo se otočit a zamířit do maríny, která je v těsné sousedství hlavního centra. Uvazujeme loď a spěcháme na zastávku místní městské dopravy, kde každých 5 minut zastavuje loďobus a rozváží pasažery na všechny strany. Platíme 7 euro, nasedáme a hodinu se necháváme vozit po hlavních kanálech, z kterých si užíváme pohledy na Benátky z vody. Město se postupně vylidňuje a původní obyvatelé se stěhují na pevninu do klidnějších částí. Po hodině krásné jízdy vystupujeme u hlavního mostu Rialto a vydáváme se houpavým krokem námořníků na prohlídku města. Change.
could be so close, like brothers. The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Hlavním naším cílem je samozřejmě náměstí svatého Marka s nádherným dožecím palácem a atmosférou, která je opravdu nádherná. Nad náměstím se tyčí věž Campanella, kde po zaplacení 8 eur a cestou na vrchol výtahem se vám otevře výhled na celý Benátský záliv. Menší kanály jsou plné gondol, jejich majitelé zpívají pasažerům zamilované písně a spousta uvázaných gondol na pobřeží dotváří nezapomenutelný zážitek. Zastavujeme u mostu vzdechu, který spojuje soudní budovu a vězení a kde odsouzenci mnohdy naposled pohlédli na svobodu. Dáváme si zmrzlinu a se soumrakem nasedáme na loděbus, který nás převáží na protější ostrov, kde nás čeká náš mišák. Ráno se vypravujeme na další cestu, když tu se zatmí obloha a my s úžasem sledujeme, jak dva remorkéry táhnou kolem nás obrovskou loď, vedle které ty ostatní jsou pouhé hračky. Jen co zajela za roh, máváme šéfovi Marini na rozloučenou a jedeme se podívat na asi hodinu plavby vzdálený ostrov Murano.
where the clouds are far behind. Ostrov Murano je známý výrobou benátského skla a proslavených benátských zrcadel. Dlouhá léta si držel primát a technologie výroby byla jedno z velkých tajemství. Dnes již se masově sklo nevyrábí, ale manufaktury vyrábí a předvádí toto umění turistů. Ostrov již máme na dohled a problémy s parkováním vyřešíme uvázáním lodě mezi dvě zastávky loďobusu, které v pravidelných intervalech chrlí spousty turistů lačných si tento ostrov prohlédnout. Jdeme také, absolvujeme za 2 eura ukázku výroby, což se nám moc líbilo, na terase jsme si dali kávu a italskou pizzu a pokračovali jsme na další ostrov, který se jmenoval Burano. Cestou po kanálu k ostrově Burano sledujeme startující a přistávající letadla, dráha letiště je na samém kraji laguny a je na co se dívat. Samotný ostrov je znám jako Květinový a je proslaven výrobou kraje. Nachází se zde šikmá věž, která působí dojmem, že musí každou chvíli spadnout. Jako vždy máme problém s parkováním, tak Míšáka necháváme na soukromém molu a uháníme si ostrov prohlédnout. Všude přítomné kanály, plné lodiček, barevně natřené domy působí velmi příjemně a moc se nám tady líbilo.
pozdních odpoledních hodinách opouštíme Benátskou lagunu, zvedl se dost silný vítr, tak vytahujeme plachty a uháníme pomalu zpět. Vítr postupně zesiloval a jízda se stávala méně a méně příjemnou, a tak jsme zamířili do nejbližšího přístavu, abychom se strávili noc. Vlny na Mělčině byly čím dál větší a průjezd úzkým kanálem do mariny nebyl úplně nejlehčí, ale zvládli jsme to a po chvílce jsme si užívali pohodlí v místním jachtarském přístavu. Pravej a plnej plyn! Byl ten válec, co tam byl vidět. No. To je lepší. To nejlepší máme zase. Ale točil jsem to. Čekáme a jsme v klidu. Co znímává, je slavná loď Jambí. Posádka je skoro stejná, stejný kapitán, stejný hesla má, poplujem dál. Už námořníci vstávají, běžejí po hrázi, planou jako láva, všem oči přechází. V noci se vítr příliš neutišil a nám bylo jasné, že musíme vyjet co nejdříve, jinak nemáme šanci projet zpět na moře. Správce naštěstí došel brzy, tak rychle platíme a na plný plyn s pomocí odlivu se nám podaří překonat vlny v ústí přístavu a můžeme pokračovat k dalšímu cíli, a to podívat se na Kanáry v okolí města Cahorle. Poledne již kotvíme v jednom z kanálů nedaleko centra města. Moc se nám tam líbilo a tak zde zůstáváme na noc, čímž máme čas na podrobné procházky v okolí. A tam v podpalubí je uloženo něžně pár pírek holubích. Dál už vezem jenom písně pro tenhle ten bál, tak se na stup svižně poplujem dál. Pojď poplujem dál, poplujem dál, poplujem dál, vždyť nám vždycky dobrej vítr má. Snad nemáš hrůzu stále, není proč by se zříbal, svůj zní už lodní zvon, poplujem dál. Snad nemáš hrůzu stále,
lodí zvon. Poplujem dál, poplujem dál, my poplujem dál, poplujem dál, vždyť nám vždycky dobrý vítr má. Ráno nás přivítalo krásným počasím, vítr zeslábl a naše cesta pokračovala podél Bibione až do města Gerardo, kde parkujeme u rybářského mola a užíváme si nádherný západ slunce. Noc byla trochu neklidná, protože rybářské lodi jezdící kolem nás vytvářely vlnobití a společně s metrovým odlivem jsme drceli o molo, což nás vždy probudilo. Když se potápí, sem tam se to stává. Svět dlouho se netrápí, dál v přístavech mává. Loď, když se potápí, tak do dějin vchází. Nadešel čas a zítra zas vypluje z přístavu loď, nová a krásná. Tam, kde něco končí, kde vítězí čas, tam rozkvétá hned ten nejhezčí květ, jaký svět zná. Já věřím i hvězdám, že pomůžou nést i trest. A přesto, že život je krátký, nás na cestu přivedou zpátky, jak dřív. Když se mi nedaří. Ráno jsme doplnili zásoby pečiva a vydali se na poslední plavbu do systému kanálu. Cesta se nám moc líbila a ve večerních hodinách jsme kotvili v marině Červiňána. Pouštíme stěžeň, odstrojujeme myšáka a uleháme k poslední noci na lodi. Své účty tím skládá, nadešel čas a zítra zas. Vypluje z přístavu loď, nová a krásná. Tam, kde něco končí, kde vítězí čas. Dopoledních hodinách se zpožděním skoro 2 hodiny, jak je u Italu zvykem, vytahujeme loď z vody, usazujeme ji na přívěs a vydáváme se na cestu domů. Týden, který jsme na výpravě byli, utekl hrozně rychle. Přál nám počasí i Neptun a výlet jsme společně ohodnotili jako jeden z těch nejvydařenějších. Tak snad někdy příště. Nás na cestu přivedou zpátky.